Ahoj, já jsem Nere a tohle není clickbait. Já clickbait nepoužívám. Ano, dneska vám ukážu, kolik mi YouTube platí, jaké mám statistiky. Jelikož mě už celkem triggeruje, že hodně YouTuberů o tom lže. A ještě to, že vám ty statistiky nikdo ukázat nemůže. Může. A taky viděl jsem jedno zahraniční video, kde to někdo právě tohleto udělal. To video vám dám do popisku. Tak to udělám i tady, abyste se všichni mohli podívat, jak to asi přesně je, abyste si to měli přesně spočítat podle někoho. Je to ještě z části, chápu, proč ti youtubeři dělají, že to neukazujou. Jakož těžší asi vlastně jsou závislí ve svině, ale je to fuck. Tady mám souhlasně panel, tady mám souhlasně dashboard a tady dole mám analytics, jo. Za poslední měsíc jsem měl, no spíše poslední 7 dní, jakož se mi daří, jsem měl 150 000 zhlédnutí, zaokrouhlíme to. Tady to mám 2000 za měsíc. Prostě je za 7 dní, jelikož jsem vydával videa ty poslední 7 dní, měli 10 minut a měli hodně reklam sobě. 4 nebo 5 reklam měli sobě. Já jsem to dělal takhle schválně, jelikož mám čas taky. A abych to viděl, kolik to je. Vidíte, tady jsem si za 29.12. Bo co za den. Ve čtvrtek jsem si viděl 5 kilo. A bylo to za 40 000 zhlédnutí. Tady jo, za 38 920 zhlédnutí jsem měl 530 korun. Takže řekněme 550 korun za 40 tisíc, jo? Což je celkem slušný. Kdybych měl 80 tisíc zhlédnutí každý den, tak mám litr denně. A z toho se dá krásně uživit. Takže nevěřte nikomu, kdo říká, že mám malo peněz. I já, youtuber, co jsem 1000 odběratelů, by se dokázal v dobré měsíci uživit. Plně v pohodě. Já kdybych měl těch 500 nebo 600 denně, tak jsem v pohodě. Tak 10-13 tisíc bych si vydělal. A z toho se dá přežít, měsíc v pohodě. Za 40 tisíc zhlédnutí je přibližně 50 u mě. Ještě jedna věc. Každý má trošku jináší CPM. Někdo může být větší, někdo může být menší. Já mám CPM 20. CPM znamená, že když máte přibližně peněz za 1000 zhlédnutí. Já mám 20, je to u mě asi 15, co jsem si to počítal. Není to úplně přesné. A někdo může mít 50, někdo může být 60, někdo může být 5, jo. Je tu každého trošku jinak a všechny ty vlastně věci jsou furt odhad. Je to trošičku jinak, je to možná trošičku víc, možná trošičku míň, ale nejsou to až tak obrovské rozdíly, je to takový 10% nahoru dolů, jo? To je to všechno, co jsem chtěl tomuhle videu, no. Já čekám strašně negativní ohlas tohle, ale chci, aby se o tom vyvolala nějaká diskuze. Já chci vidět reakce ostatních, reakce lidí, co sledují ty videa. A teď konečně vidí, kolik asi přesně to je, ten výdělek. To je to pro tohle video všechno. Šťastný nový rok, už je si Silvestra, já se jdu ožerat. Čau!